Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Civilizace 6 a z našeho let's play za Aztéky. Odklikneme kolo, protože nemáme co dělat úplně. Čekáme, až kolonizujeme tady další zemi, další půdu. A Anglie postoupila do středověku, Kongo změnilo na monarchii se a Kongo se rozšířilo zase někam. Okay, ty mi tady před monitorem lítá moucha, to mi nikdo neoznámil, to oznamuji já vám. Souboj o Mbanza Mtsundi je velice vyrovnaný. Tady ale budeme muset pomoci, protože ovlivňování ze všech směrů je silné. My bohužel neovlivníme, ovlivňujeme trošku Amsterdam, ten bych chtěl zvrátit na svou stranu, aby pak šířil víru sem a sem, ale to bude náročný a drahý. Takže pošleme misionáře semhle, tebe můžu poslat už semhle, jasně, příští kolo budeme moci postavit město, založit město a dáme další kolo. Počkej, cože, někdo mír? Mír, Victoria, Pedro, takže Anglii s Brazílií uzavřeli mír. Kdo potřebuje? Ty potřebuješ? My ještě nemůžeme přece embark, že jo? To děláme až teďka. Tak proč mi to nabízelo ta trasa přesto? No. Kolik to je? 3 kola, no, než dorazíme takhle, tak tam bude. No, tady to máme odkrytý. Dobrý, další kolo. Tak, my můžeme někdo s někým... Španělsko obchoduje s Německem. Nemůžeme s někým, třeba s Kongem, make a deal, open borders, můžeme otevřít hranice, no to se mi moc, ty krásou, on má trošku víc luxusních těch. Dobrý, nic. Sjedeme dolů, tady založíme město, Tlacopan, to je hezký město, Tlacopan. Tak, a tady jsme to postavili, a co jsem tady chtěl stavět? Petru, že? Kterou teďka stavit nemůžu. Fuck. Nemůžu tady stavit žádný distrikty, protože potřebuji více populací. Jo? Čím více vy máte té populace, tím více můžete stavit distriktů. A my z nějakého důvodu máme teďka strašně... Jsme minus, protože máme málo jídla, že? Jasně, minus jedno jídlo. To znamená co? To znamená to, že jsme pěkně v háji. A... Jak jsme na tom stavit s populací? Zde a zde? Potřebujeme tohle políčko. By bylo hezké. Máme nějakou populaci, která dělá něco, co by neměla? 1, 2, 3, 4, 5. A kde je 6? To se nepočítá, že jo? Jo, dvě jsou v tomhle. To jsem úplně nepochopil, co oni tam dělají. Počkej, mi to možná řekne ta hra, ona je chytrá. Specialists... Worked by the two citizens... Jo, oni dostávají 2 za každou populaci. Jo, hele. Jeden je tam, dostávám 2 fate, ve prostřed, specialist, 2 fate. Když dáme tohle, 4 fate. Dobře, já bych ale prosím pěkně potřeboval tu rýži hezky. Takže já vám děkuji a tím pádem získáme jídlo. Ono se to ještě teďka teda neprojeví, ale získali jsme jídlo, což je super. A tady můžeme postavit farmy pak. Co tedy tady postavíme? Jo? Postavíme asi ten meeting house. 2 produkce, 3 víra. Jo. Nic jiného, monument. Monument na kulturu, rozšiřování hranic. Meeting house. No počkej. Ne, počkej. Ještě jsem se chtěl podívat teda. Trader, 7 kol. Stavím někde tradera? Nestavím nikde tradera. Fucking hell. Už se to projevilo, 12 kol do vzniku další populace. Budeme muset postavit někde tradera, tady postavíme tradera, protože ho chci poslat z toho hlavního města dál. Dobře, tak v tomhle novém granary určitě housing a food. Tak a buildera budu muset postavit někde, nevím kde. Jdeme dál. Misionáře. A Brazílie postoupila. Brazílie postoupila ze středověku do renesance. Ty jsou nějaký rychlí Brazilci, vám povím teda.
A tohle musíme tedy vynaleznout, že jo. Jo, protože jinak se neposuneme, to je všechno propojený. Ach jo, máme Envoy, to znamená, že ho dáme sem a budeme mít z Commercial Hubu plus 4, my nemáme žádný Commercial Huby, takže budeme muset postavit nějaký Commercial Huby taky. Ty můžeš jít sem zatím, ale budeš muset počkat, až vyvineme příští kolo technologii, abys mohl odjet, to je super. A jinak pokračujeme dále. Misionář příští kolo bude tam. Promiň, omlouvám se, že jsme se tak blízko usídlili, nevím, ty si to považuješ za blízko teda, ale dobře. Já myslím, že tohle je blízko celkem. Ach jo, ale jak myslíš? Výborně, vybereme novou technologii, která bude asi pravděpodobně... Jo, počkej, my nejsme ještě ani ve středověku, sakra. Ne, my jsme ve středověku, už máme tohle, sakryš. Jsem. Ale někdo už je v renesanci, to je tenhle, to je Pedro, tyva, ten jede. Potřebujeme někoho zabít s kopíníkem, což se nestane. Potřebujeme velkého vědce, což se asi teďka taky úplně nestane. Feudalism Civic, co by se mohlo stát. Postavit akvadukt. Budeme muset udělat takhle. Have a government with six policy slot. Vládu s těma šesti slotama. My máme vládu, oligarchy, ten má čtyři sloty. A my bychom potřebovali... Proč mám tohle? Proč tady je tohle? Plně nevím, proč to tam je. Ololo, přijde nám barbaři tady. My teda teďka můžeme zautočit na tyhle ty kopíníky. Jak jsme na tom? My zvládneme docela easy peasy. Takže vyrazíme. Kempu ale postavíme teda sýpku. Nebo trader 23 kol, to je moc, to postavíme v některém z těchto měst. Sýpku, no. A s naším průzkumníkem teda... zastav se. Tak nic, to můžeme smazat už. Sakryš, to jsem mohl tušit, že jsou tady barbaři. Kde máme válečníka? Zde máme válečníka. Náš válečník je lepší než jejich válečník. Tohle je bonus nebo luxury bonus? Škoda. By to mít, že nemáme žádný luxury tady. Tady jsou ty dvě perly, což mi štve, a tady čokoláda. Jsou tři luxury resources, které jsou fakt hodně daleko od našeho dosahu. Ach, nebo jsou tak jako na dosah, ale přesto jsou daleko. Dobrý, další kolo. Dále budeme pokračovat. Misionář, jo, vidíte to, misionář, rozšíř naši víru, kamaráde, už se začíná trošku prosazovat zedismus, výborně. Kongo vyhlásil válku Anglii, my bychom mohli tahat takhle jako za nitky v pozadí, podporovat různý státy, ať mezi sebou válčej, třeba útočí na mě, jo, parchant, jsem nevěděl, že to jde takhle. On to jde takhle. Já na něj útočit nemůžu, ale on na mě, jo. Fuck. To je blbé. Se vrátíme zpátky asi, ale. Rozšíř zerismus i nadále. Tady bude blbé, že... Já ho můžu upgradeovat už. A pak to bude easy peasy. Upgradeujeme ho. Příští kolo upgradeujeme. Tady pojedeme podél pobřeží. Hele, Angličan. Tady už je Arktida v podstatě, že jo? Nebo jak se to jmenuje? Tundra. Tady to bude zabitý, co se týče stavění a kolonizací. Nebo nebude to tak lukrativní. Počkej, Anglie s Kongem, ne? To bude zajímavé. Amsterdam je teda... nechtěl bych žít v Amsterdamu. Mezi třema civilizacemi tady. My jako zase půjdeme dál, hele. My nemusíme úplně mít všechno. Upgradeneme, výborně. Pak zautočíme na ně. Easy peasy.
Poslední, jo, on má tři, takže poslední spread, poslední rozšíření naší víry, což by měl Zerismus už převlátnout snad. Možná příští kolo? No, nevím. A brzy si bude moct dovolit dalšího misionáře. Zdražili už? Jo, o 10. A můžeme si dovolit už apoštoly a guru. Apoštol je podobný jako misionář, ale je jiný v tom, že bojuje i s ostatníma jednotkama, to znamená, může útočit na misionáře a ostatní apoštoly. A guru je, to jsem nikdy nějak nepoužil zatím, guru léčí sebe a vedlejší spřátelené náboženské jednotky. Nemůže zahájit sám jako teologický náboženský boj, ale může se bránit v tom boji. Počkejte, nevím, jestli... Jo, tenhle se může taky bránit, dobře. Jsem se nebyl jistý, jestli se může bránit aspoň ten misionář. Dobře, my potřebujeme... A, díky. Ano, rozšiřujeme se, vyvíjíme se. Já jen doufám, že mám střelný prach někde tady. Já jen doufám, že mám střelný prach. Určitě mám hliník do budoucna, protože hliník se nachází vždycky v poušti. Hliník mám teda. To jsem, myslím, že v klidu. Nemáte zač. Vítají rozšíření našeho skvělého náboženství, Zerismu, a přijímají ho za své. Paráda. Boostli jsme něco? Ano. A Zerismus se rozšířil do Konga. Nice. Jsme se všema stále přáteli, dobře. Počkej. Jo. My jsme docela pozadu, co se týče výzkumu, protože všichni už jsou snad v renesanci, kromě nás. Ach jo. Tak. Ježišmarja, tady třetí jednotka, dobrý no. Sem nemůžu? Jo, tady je moc hluboká voda, že jo? Ocean. A tady je sea, coast. Tady je coast. Jo, ono to totiž pak máte rozdělený, když se podíváme do toho výzkumu. Tak tady je další a tohle je, že units can navigate ocean tiles, takže se můžou pohybovat po oceánech. Což zatím my nemůžeme. Tak... Tebe taky upgradeu a vyrazíme příštím kole tam teda. Jo, snížil mi to teda příjem zlaťáků, bohužel. Zde, tedy konečně, ty kráso, chtěl bych stavit barracks, chtěl bych stavit stables, ale musíme postavit tradera a buildera pak. Počkej. On mi nadává, že nerozšiřuju svý náboženství dostatečně, tak musíš vydržet, ne? Ještě nemůžu koupit dalšího misionáře. Blbou ne. Jo, počkej, oni ho převzali už. Sakra, to bude docela náročný to tam udržet. Jasně. A mám něco boostnutýho? Nemám vůbec nic boostnutýho. Musím mít tři... až teďka můžu Lumber Mill. Musím mít tři archery. Co je tohle z toho? Hueteokali. Plus jedna amenity from entertainment for each lake tile within one tile of world. Plus jedna food for each lake tile in your empire must be built on a lake tile. Tahle budova má něco společného s jezerema. Ne, musí to být. A jediný jezero máme zhruba tady a tady, no a tam nic moc, tyjo, to je úplně k ničemu. Tenhle div. Tohle si myslím, že můžeme boostnout. Já se těším na tohle. Akvadukt. Postavíme akvadukt? Můžeme někde něco stavět? 5 kol, 3 kola. Potřebujeme to boostnout? Tohle to určitě nezískáme. Kavalérie.
Tohle je asi nejlepší prostě věc. Já bych to mohl boostnout tím akvaduktem, ale já si nejsem jistý, jestli ho postavím včas. A ty kráso, oni mají docela výdrž. Počkej. Jak to, že já mám takovou porážku obrovskou? What the hell? Jak to, že mě tak porazí? Minus 3 damage unit. Minus 10 amphibious attack penalty. Protože útočím z vody. Aha, já se musím vylodit někde. Tady se nikde nevylodím, to je blbé. To je naprd. Tak asi zapomeneme na tyhle ty parchanty. Na tyhle ale nezapomeneme. Ten už by měl být snad pryč, ne? Dobrý, tak další kolo dáme. Angličani tady, to je obchodník, ne? Nebo co to je? Quadrirem, to není obchodník. Tady se bojuje. Dobře. Au! To jsme nevychytali. Jdeme sem, proskoumáme to zde. Tady je nějak moc barbarů teda, on mě sleduje tenhle parchant. Okej. Nemám tady zamknutý nějaký políčka? Se na to nemůžu teďka podívat, když je kolo. To vám úplně nevyšlo, chlapci. Tyjo, to je barbarská země tohle. Na jihu od nás. Zautočte na ně. Výborně, zabili jsme někoho, hurá. A 50 zlaťáků, 45. Super, a získali jsme zkušenost taky. Paráda. A tady... No, já se potřebuji prvé vylodit a pak můžeme začít bojovat. Má to cenu. Já možná prvé... Tady vezmu tohohle našeho, hele, my se vrátíme, uzdravíme se, přesuneme se. Já bych teoreticky mohl vzít lučišníka, já ho nechci ale stavovat z těch hranic. Víra, příští kolo si můžeme dovolit, příští kolo ne, ještě profeta, sakryš, ještě ne, příští kolo, dobrý. Příští kolo máme co? Příští kolo máme obchodníka, tak to je paráda, tady settler, to se mi nelíbí, kam jdeš s tím ty parchante. Teoreticky, kdybychom zabrali tohle poličko, tak zablokujeme celý tenhle, tohle. Tahle lodička mě štve, můžu na ní zautočit? Nemůžu, co? Ale on točí na mě, parchant. Au, to bolelo, hodně bolelo. Ty kráso, pryč. No, na ně nemůžu, na námořní jednotky útočit nemůžu, jedeme pryč. Nesmíme ztratit naše jediný bojové jednotky, to by docela... To by bylo docela blbé, helete se. Asi 10 kol a uzamkne se přístupová cesta k moři. Ach jo, to asi vyvolá brzo nenávistné stahy. Chybí mi housing, sakra, ne housing, amenities mi chybí. Do prkínka, potřebujeme entertainment komplex. Tak, obchod, kam dáme obchod? Teo, nejlepší by bylo XO. Sem. Ale to teďka úplně nechci. Kempoela. Tady je to pak stejný. Co bude lepší? Kempoela. 4. Ne, 4 to bude lepší teďka. Pořídím aspoň tohle. Jasně. Tak. A zde jsem chtěl stavět. Co ještě? Buildra. Buildra, protože zde můžeme postavit nějaký věci. Zde můžeme postavit nějakou věc. Takže Buildra je docela zajímavý. Zároveň bych docela asi ocenil i amenities, který teďka ale bohužel asi nikde mít nebudu. Jediný co, tak budu moct postavit
Koloseum, nikdo nestaví Koloseum, protože potřebuji entertainment komplexe, ten nemám kde postavit, že jo? A luxury resources, takže tady na amenities můžu zapomenout, ano. Leda, že bych změnil ty karty. Každopádně, builder. Ne, zde, view policies, tak. Proč je tady tohle sto? Může mi to někdo vysvětlit? Jakože jsem změnil vládu, tak teďka mi to... Ne, vlastně, já vždycky po vynalezení, jo, já vždycky po dokončení výzkumu to můžu, když to chci dělat mimo výzkum, já už vím. Jo. A je tady něco, tady bývá karta na amenities totiž. A tady plus housing. A nevím, jestli už mám, asi ještě nemám. Asi určitě ještě nemám. Builders, co já mám, settlers, to už můžeme zrušit, tuhle tu kartu. Příště ji zrušíme. A tohle si ještě necháme, určitě, protože budeme objevovat teprve nový ty městský státy, ono jich je tady docela dost, si myslím, že jich tady tak 6 ještě asi. A tohle si zatím necháme. A tohle si určitě necháme, dobrý, tohle změníme. Tohle změníme na... Holy Site Adjacency bonus možná, anebo housing možná. A dvě specialty district nemáme skoro nikde ještě. Jediný snad dvě města to mají. Mohli bychom dát některý, no vlastně ne, to je tady. 4 zlaťáky bychom měli z obchodních cest dohromady. Máme 2 cesty, 2 zlaťáky za každou. To nevypadá vůbec špatně. Dobrý. Za 2 kola budeme moc změnit. Paráda. Konec kola dáme. Jde někam na jich, Parchant. Tady musíme postavit hradby. Určitě. Tady je oceán, tam se nikam nedostaneme. Tak, a tohle je ta naše původní trasa, kterou pošleme zase asi do Texcoka, protože tam potřebují jídlo. Takže ji zopakujeme. To je výhoda, že můžete zmáčknout jenom na opakování trasy. To se hodí pak v pozdějších těch fázích té hry, ale my to upgradeneme. V pozdějších fázích hry, protože pak už je to jedno, víceméně kam to posíláte. Takže tak. Tady bude ten komplex. Super. Builder za 3 kola. Tady se vám to brzo uzamkne, ta obchodní trasa. Hehe. Škoda, že nemůžu vybírat nějaký poplatky za to, že tam budou chtít projíždět. Kolik jaký máme kolo? 145. Dobrý, tak. Jo. 6 farem, to si myslím, že uděláme někdy brzo. Kdo si ty na 10 populace, to taky brzo uděláme, takže dáme zatím tohle. Tady už moc neobjevím, ale možná jestli tady podél pobřeží půjde jet. Teď bych měl mít možnost změnit, ano, máme možnost změnit, takže tohle co dáme pryč a dáme tam, co jsem to říkal. 100% Holy Site Adjacency Bonuses, otázka je, jestli mám já Adjacency Bonuses v Holy Sites, tady máme nějaký Adjacency Bonus, jak to zjistím, zjistím to vůbec, teďka když to mám postavený. Můžu postavit misionáře mimochodem. A já to nezjistím, že jo, nebo... Tady možná. Jeden občan tady věří v katolíky. Ty Parchante, si tě najdu. Nevím, kde to zjistit teda upřímně. Jaký je tady, jestli tady je adjacency bonus? To fakt netuším. Vím, že ho samozřejmě, když chci postavit, to znamená, když bych chtěl postavit Holy Site, tak to tam bude. Jo. To znamená, když chci stavit kampus, tak vidím, tady je plus 2. Ale nevím, jak to... Ne, jak to... Počkej, možná tady, kde to je? Pryč. Tady všechno zaškrtlí.
A takhle se dostaneme sem, super, to jsem chtěl vidět. Tam budeme muset udržovat. Do Amsterdamu se Zedismus vůbec nedostal. Tady má šanci Zedismus, si myslím, slušnou. Ale důležitý bude získání tohohle, protože jakmile získáme tohle město, se přemění na Zedismus hnedka potom. Siberia. Okay. Jsem nikdy neprocházel tyhle ty věci. Paradoxně. Dobře. Dobrý, hezký, krásný. Jdeme dál. Produkce. Amenities by se mělo zlepšit, ne? Tady stavil ten entertainment komplex. Jo, my můžeme totiž postavit ten Tlachtli, to je ta speciální budova Aztéků, a já jsem úplně nevěděl, co ona dělá. Dva víra a jedna entertainment. Výborně, to potřebujeme. Temple, ancient... Potřebujeme housing hlavně taky, sakra. Takže farmy bude muset stavět. Watermill... Postavíme Watermill, potřebujeme Temple, Tlachtli, dobře, Watermill. Máme Watermill teďka. Ty už zase zůstáš... Ne, počkej, ne, ty nezůstáň, ty půjdeš, ale... Tady budeme taky potřebovat vytvořit. Jedna z věcí, kterou ty obchodní cesty dělají... Noch mě bejt, sakra! Přetahovala ta kamera furt tam. Jedna z věcí, kterou ta obchodní cesta taky dělá, je, že vytváří cestu. A po té cestě pak ty jednotky rychleji schodí. To znamená, my jakmile protkáme ty jednotlivé města obchodníma cestama, tak vzniknou mezi nimi cesty a naše jednotky mezi nimi budou daleko snáze cestovat. Tebe uzdravíme. Tak. Jo, tady by to mělo jít možná po pobřeží. Proč mě ta kamera furt drží? Hrozně. Tak. A Německo rozšiřuje. Postavil Frankfurt. Ty kráso. To nevím, jestli přežije. Ten náš chudák průzkumnický. Tak, ty potřebuješ rozkazy. My zautočíme na ty barbary tady. Získáme aspoň nějaké zkušenosti. To je super. No dobrý, helejte se. To máme zase hodin. Pedro, co chceš? Imagine all of the amazing things the brilliant minds my nation will accomplish. No, Pedro, já myslím, že vy toho dokážete hodně, hele. Proč mi to říkáš? Už nejseš kamarád? Ne, Kongo není kamarád. Anglie obchoduje s Kongem, Španělsko obchoduje s Brazílií. Dobrý, tady jsme taky míru milovní všichni hezky. Jak jsme na tom s těma? Jsme stále třetí, co se náboženství týče. A 6.6.8. v kultuře, to úplně... Španělsko vede, Španělsko je tady mocnost. Německo vede v boji. Ten boj je takový, nikdo moc nebojuje. OK, dobře. Poslední kolo dáme. Postavil se nám builder. Builder nám umožní tady postavit tohle. To potřebujeme. Každopádně. Potřebujeme něco v tomhle městě. Amenities. Tady potřebujeme housing. Nutně. Přemýšlím, že si neposlat spíš sem teďka postavit tu farmu. Asi jo. Pošleme ho tam postavit farmu. A jako produkci zde dáme barracks, což nám přidá housing. A nebo dáme tempo. Housing úplně nepotřebujeme. Akvadukt můžeme postavit zde nebo zde. To maximálně zde, jenže to je taky jediný poličko, kdy můžeme stavit jiný distrikty. Pokud se nepletu ještě. No, Great Lighthouse. 15 kol, jo. To by bylo krásný, kdyby jsme to postavili za 15 kol.
my dáme dohromady naši armádičku. A to bude pro dnešek všechno. Já vám tady moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6 a z našeho Let's Play za Aztéky. No a my se zase uvidíme někdy příště. 89 kol, tady není housing, co? Je tady housing, ale není tady jídlo. Shit. Ach jo, tady musím postavit farmu. Tady farma. Tak čau.